Už jste se kdy snažili skrýt svá chodidla, protože jste se stydli za vzhled svých necht. Nebo jste možná pestali nosit sandály, chodit do bazénu nebo dokonce chodit na boso uvnitř kvůli svdní, zápachu nebo zažloutlým nechtem. Pokud se vám to děje, vste, že tato situace je častejší, než se zdá. Problém je v tom, že mnoho lidí ví, že tyto příznaky sami odezní. Včin pípat se však plísen, pokud nejsou správně léčeny, dále tiše rozvíjejí a ohrožují nejen vzhled necht, ale i zdraví pokožky na nohou. A práv proto jsem se rozhodla zajistit více o produktu Skinatrin. Skinatrin je produkt, který přitahuje zájem mnoha lidí hledajících alternativu, která by jim pomohla v boji proti plísním na nohou a nechtek. Podle výrobce bylo jeho složení vyvinuto tak, aby působilo přímo na postižené místo, pomáhalo zmírňovat příznaky a podporovalo regeneraci pokožky a necht. Mezi nejčastejší příznaky spojené s plísenmi patí petrvávající sudný, olupování kaže, praskání, podráždný, zarudnutí a zmny vzhledu necht, které mohou stluštit, skehnout a nažoutnout. Podle dostupných informací Skinatrin kombinuje složky známé svými antimykotickými, sklidňujícími a regeneračními vlastnostmi. Tato kombinace může pomoci zmírnit nepohodlí se psobené plísenmi a také přispět k postupné obnou postižené oblasti. Mnoho uživatel uvádí, že po pravidelném používání přípravku zaznamenali postupné zlepšení vzhledu necht a kaže a také výrazné snížení sudní a nepohodlí na denní bázi. Je však důležité zdraznit, že výsledky nejsou pro každého stejné. Každý organismus má své vlastní charakteristiky a faktory, jakou je stupeň infekce, doba vývoje problému a frekvence používání, mohou výsledky přímo ovlivnit. Pokud se tedy rozhodnete vyzkoušet Skinatrin, ujisťte se, že striktně dodržujete pokyny výrobce a dodržujete pravidelnost při aplikaci. Slednost je obvykle jedním z nejdůležitějších faktor pro dosažení dobrých výsledků. Dôležité varování je také na míst, kvůli zvýšené poptávce po produktu se objevilo kolik nabídek na neoficiálních webových stránkách. Abyste se vyhnuli problémem a zajistili si originální produkt, doporučuje se nakupovat pouze na oficiálních webových stránkách. Pokud hledáte alternativu, která vám pomůže obnovit zdraví vašich nohou a necht, Skinatrin může být zajímavou možností, o které se dozvíte více. Doufám, že vám toto video pomohlo objasnit vaše pochybnosti. Pokud se vám tento obsah líbil, zanechte komentář, podelte se o své zkušenosti a pokračujte v sledování kanálu pro další recenze a informace o zdraví a pohod.